Ano, zelené jablko jsem dokousal a jdeme na stranu zelených. Takže zelený si teďka odmažu z našeho listu. Zbývá nám potom už pouze dvě strany to bude zajímavé. My probereme poslední dvě politické pak strany po zelených a máme hotovo. A udělali jsme kritiku webových stránek úplně všem zeleným. Ne, zelený. Jsem tady otevřel zelení a všechno je zelený najednou. A takže. Zelení jsem zadal. A první odkazy je zelení .cz. Dobře. No. Ale nemají žádný site Ale vidíme, že jsou dost aktivní na Twitteru. A mají tady zkrácené úryvky z Twitteru. Mm. A máme tady i Zetko. ZSF, kurňa. E, strana zelených. Politická strana. Mm. Informační panel. Ale nemají ty sitelinky. Mají tady sice jako sitelink, jako zkrácený. Vedení strany dlouhodobý program zelení v regionech kontakty. Co se týče titlů, nic moc. Nechat tam jenom zelení. Jo. Mohli tam dát třeba politická strana, jako zelení pomlčka politická strana, aspoň. To je slabý, jo, zelení, jenom tak. Používají www, nic moc. Kde mám času, mě jdu. Já si říkám, že jdu nějak z voleje. Když nejsem pod časomírou hoší, tak to je nebezpečný, protože to... A to je samozřejmě... Takže počkej, takhle... To je potom uh, zrádné, protože já se rozpovídám a už ani nevím, jak dlouho mluvím. Tak, mělo by to být v nějakým jako, neříkám limitu, ale nějak rozumně. Zelená politika. Zelená politika. OK. Zelená poli, poli ne, politika, jsem myslel polívka, tyjo. stojí na třech pilířích. První z nich je peč... Takhle. Když tam napíšu zelená politika, a pak zase zelená politika, tak, tak si zbytečně ubrali tohletle, uh, prostě prostorů v tom um, meta descriptionu. My, kdyby to tam nedali, <totipravení> takhle, <tipravení> tak samozřejmě tady pak to nemusí mít vytečkovaný, že jim nevyšly znaky. Nebo pixly. jo. První z nich je péče o životní prostředí, čistý vzduch a voda. Pestrá krajina a ekologicky šetrné tři a nedozvím se to. Ale dobře, jdeme se podívat teda, co se objeví na jejich stránkách, na kterých jsem přátel po v životě. Uh, první, co mě zaujalo, proč má ta paní zuby jak z nějakého hororu a dost mi to připomíná. Uh. Nechci nic říkat, ale takovýhle vražedný úsměv mi dost připomíná něco, jo. Hnedka ukážu. Ano. <laughs> je to trošku extrém. Jako... Jako nevím, ale mě to fakt takhle připomíná. Ty pytle. What? Tak, kuky lišta, jo? To je špatný. Nedávejte si to nikdy takhle na web. Tak, a kdyby to tam nebylo, tak to vypadá hned líp, že? Zelení. Co se týče loga... Jako... To, že logo má klikatelnou plochu, do, která zasahuje ještě dřív, než začne ten bane, to ještě dřív? Není dobrý. Jo, není to úplně dobrý. Byť to vypadá kompaktně. Jo, kompaktně znamená, že je to vystředěný a je to jakoby pěkně stylový. Na druhou stranu, z jakého proboha důvodu mají logo zelení? a na druhé straně mají zetko. Proč? Oni se bojí, že si lidi nezapamatují jejich symbol Z, že jako znásilnili obecný písmenko uh, a přivlastnili si ho jakoby ke svým logu. A tady už je to správně, to je zajímavý, jo? Že tady dali tu odpočinkovou zónu před tím zetkem na tu myšku. OK, tohle je správně, ale tady je to narvaný, tím pádem ty nemáš žádnou přechodnou tu... Vlastně není, není úplně chytře udělaný, když ti začíná logo těsně namačkaný na další položce. Jo, stejně tak není moc chytře vymyšlený, když přecházíš mezi položkama tímto stylem, že nevíš, na které seš, ale ona se přesto překlikává. Což by nevadilo, Um, zrovna v tomhle případě, protože tady je to textově, se mění text barevně, což je OK. Kdyby se neměnil vůbec text barevně, tak je to problém. Jo. Tady to mají takhle. Uh, další věc, jo. Uh, když není tam um, transparentní border v základu, tím pádem, že když já přejedu přijed, myškou, na tu poličko, tak se mi to celý menu posuna. Taky to není prostě odladěný. Jo? Mohl by tam být transparentní border, takže by to pořád drželo tvar to uh, sekundární menu, který vyjede. Jo, zase je to malý detail, ale prostě proč? Proč by se to mělo tady hýbat dole? Jo? Zbytečně to roz... No, tohle, jo? co se pak stane. Hm. Huh. Tady to jde krásně vidět. Drží to tvár a jakmile do toho vstoupím, tak se to posune. A pak už ne. Protože uh, pak už tam je ten border pořád. Ale on by tam mohl být i tak připravený, aby se to nestalo tady to. Jo, jako kdybych někomu dělal web, tak toto rozhodně bych tam takhle nenechal. Jo, že se bude tady šudlat to menu. Je to takový ne nešáhl na to prostě borec, který, který, prostě rozumí tomu, jak má fungovat prostě nějak jako UI. UX. Nebo dozaďte si písmenko za U. Třeba Z. Úvodní fotka zelenou ženám, co pak oni mají ženy v současnosti červenou. No takhle. Týden v měsíci, ne? Počkej, to jsem ještě ani nesled, ne, nesledoval. Tak. Zetko, jo? A když kliknu na tohle, tak se dostanu na hlavní stranu. A když kliknu na tohle, tak se taky dostanu na hlavní stranu. <laughs> Ježíš, to je tak. Mně to přijde hloupý, jo? Tak si vyberte. Oni si nemůžou vybrat, jestli to je zetko, nebo jestli to je zelení. To prostě bych tam v životě nedával, jo? Vyberte si jednu variantu, tu tam nechte, dejte tam zelení. Tohle Z sta tam mám vyhoď doprýč. Uděláš si místo na menu. Můžeš dát odpočinkovou zónu. <laughs> jo no. Krásný menu na mobilu. Ty jo, to je něco. Hmm. Super. Nicméně, pokud... Jako tam někdo někdy viděl nebo slyšel o jQuery tak by mohli um, zalamovat text na mobilu uh, jako justify, jo? Nedával bych ho center, jo. To center vypadá fakt plbě. Opravím, není problém pane, já vám to opravím, jo? Takže tady mají section, a když by section uh, v mediakurii třeba aby to bylo menší jak 760 nebo kolik to je, 700 něco, uh, tak by se section uh, text align by nebyl centered, ale justify. Možná beru zpět dám tam left. Hm, hm, hm. Nevím, tohle ještě nevím. Je to jako zvláštní. Jak to mám já? Já to mám nastylovaný podle toho, aha, aha, mám středy, mám to doleva, mám doleva, mám to doleva, aby se to dobře četlo. Hm, hm, no jasný, tohle, tady tohle je šik, kdybych to měl na středu, tak to bude vypadat určitě blbě, určitě hůř. kde to je wrapper? Tady. Kdybych to měl na center. Šlo by asi, no, ale to doleva je to prostě větší jistota, že to bude čitelný, víš co, nevadí, to jsem ale nechtěl teďka řešit, já jsem chtěl mrknout na ten web takhle. Mhm. Co byste dali? Logo zelení, anebo do loga dali jenom to Z na tady tom webu? Správná otázka neexistuje. Správná otázka je, co na to řekl ten, kdo tvořil tu identitu. Protože já nevím, co, je záměrem jako toho zetka zeleného a jak, kde se to všude používá a jestli je to identifikuje jako tak dobře, tak bych pak používal jenom to Z. -ko. Ale pokud jako někdo vůbec dělal identitu, jo, tomu. Protože pokud na to někdo, pokud nad tím někdo měl přemýšlet, tak ten člověk, který nad tím přemýšlel, tak by měl i jasně říct, který z těch log se používá. A myslím si, že v logomanuálu určitě není uh, doporučovaný používat dvě varianty loga vedle sebe to asi není jako hm, nikde. Ale hodíme to do pryč a sleduj. A hned jsem jim to opravil. <laughs> no a ještě udělám jednu fintu. Že tady na to logo. Co tam mají? Oni tam mají nějaký mergín. No? Proč to mají takhle? Proč to zasahuje? To je v paddingu, ale Mergin bych tam hodil. Mergin right. Mergin right tam mám. Desítku. Sleduji, jo. Jo, no se to smrskává. Je to zase procentama. Dobře, nevadí. Já to udělám jenom takhle decentně na nějakých 10. Dám 10. A tady z toho rohu, proč je to tady? Tady je určitě nějaký uh, vypos. Uh, tady bude určitě pravý margin, nebo ne margin, tady bude určitě padding pravý, nějak navíc prostě, jakýsi. jsi. Že tam nebudou mít prostě last uh, child nadefinovaný, aby byl nula. No, ne asi. Takže vid 98%, jo, to je ono. To je to, co nám tady ubírá prostě tu, ten nesmysl. Oni to tam předtím měli, protože se chtěli i se uhnout tomu logu. OK. Teď ale ne, teď to nepotřebujeme dělat. A potom druhá věc je v tom menu, jako tak já bych to teda odsadil odsud. Když už teda, jo, pokud by teda bylo permanentní ponechaný. No jo, ale ono to je zase rovnoměrný tlačítko, tak to bych nedělal odsud. Tak to musíme hodit odsud. Toto. Padding Ride right 25, no to je přesně ono. Tady by mělo být nadefinovaný CSS menu u li hesub, has, has jo to je ta specifická třída, když to má podmenu. Nevadí, to tam být nemusí, ale nas, nad, nasázel bych tam Uh, a um, prostě ten uh, child dvojtečka last a dal bych padding right 0. Jo, takhle to budu muset dát jako zvlášť třídu, takže dáme padding right 0 pixelů. Uh, pardon, já se na místní který tam není, takže je z jiné strany. On je z jiné strany. Takže tady to možná končí. Jo, už chápu. Dobrý, dobrý. Teď si nevšímejte toho, co jsem udělal a já tam nastavím všude na ty líčka. Na lí nastavíme všude Mergin a to bude ze zdolu, ze zdola 0 a zleva a zprava dáme 6 pixelů. Takže míň. Jo, tohle. Takhle, dva. Takže. Uh, 2,5. Takhle bych to nechal. Jo, máme tady takovou. Ajneš šmakuláde. To by zatím udělal jenom s tím menu. Takže před, po. Dokonce před tady měli jakousi mezeru. To je zajímavé. Já jsem jim opravil i tu mezeru. Protože ten mergin jsem tam nahodil, že? Nas nastav na UL display flex a máš to. Ten už tam je. Ten je nali. Flex. Uh jo, před, po. Před, po. Před, po. Před. A mají to malý, to zelený. Po. A je to větší, to zelený. A nevadí to. Kdo by se musel každý majitel firmy zaradovat, ne? Mám větší logo. Vy to všichni chcou. Můžete to logo trochu zvětšit? Pro vás šéfe cokoliv, takže jdeme to proskoumávat odsud. Dejme zelenou ženám. Jaký má význam? Jaký má jako význam tohle moto jako pro jejich voliče. Je dneska jako nějaký hlad po tom, aby ženy měly zelenou, nebo zeptám se naopak, ženy dneska nemají zelenou? V čem? Jako osobně si myslím, že tady tohle je totální přežitek, e, jako vůbec myslet si, že žena nemá příležitost a tak dále, jo. To je totální přežitek a to, že, jak, nebo že žena dostává méně peněz, jak chlap v práci. Podle mě dostávají všichni málo. <laughs> um, statisticky, to opět bylo vyvrácené. Um, tady nejde o to, že ženy jsou méně placeny. Statisticky jsou, ale protože se ženou do profesí, které chlapi nedělají. Zdravotnictví. Uklidový práce moc nedělají chlapi. Víceméně ženský. Já dělám s uklidovýma firmama od roku 2008. Něco o tom vím. Dokonce některý úklidovky hledají pouze ženy. Do, svýho, do svých řad. Takže prostě... A, a, a jsou úspěšný, jo? Ta, jako ta, ta poptávka je obrovská, Ale tam, nejs, tam si nevyděláš to stejný jako, jo? A prostě muži se ženou do profesí, kde si ty peníze vydělají? Kde si vydělají víc? To je odpověď na to, proč? Ženy jsou méně placeny, my chceme větší práva. Ne. Práva máme všichni. Kdyby, kdyby to tak bylo, proč potom všude, proč, proč firmy vůbec najímají chlapy? Já jako firma bych chtěl ušetřit, že? A pokud ta žena dokáže udělat to stejné, co chlap, tak by a, a můžu jí dát méně peněz, tak proč by, tak to by ve všech firmách, byly jenom ženy. Kdyby to, tohle znamenalo, jako kdyby tohle byl nějaký růl. Nastav si, to je snaha si hledat téma, navíc tam mít slovo zelení. Jo, takhle, jasně, správně. Je to snaha jako přivtěřit se k něčemu, co se virtuálně řeší, asi to je nějaký buzzword. A, a Povaří si na tom polivčičku vlastní. Uh, no jakože extrém mi to nedává smysl. Myslím, že to odkazuje na to, že není moc žen v politice. Jo, takhle. Jo, tak to jo, to dává smysl. A vlastně to je dobrá úvaha. Hund tady na, na, dobře naznačil. Možná to je tím, no. Možná to je nějaká líderka. Ale co, co, vám chybí na tom banneru? Ježíš, tady je title. Uf, dneska to bude perné. Ale v menu není. Neuvěřitelný. Na logu? Není. Uf. Ale samozřejmě zde musí být. To je zelená Zenam web. Dobře. Co vám chybí na té fotce? A trošku to uvedu, uvedu, abych vám lehce poradil. Přijdete na stránku politické strany. Je tam nějaká osoba a je tam nějaký slogan. Co vám na té fotce chybí? A ten slogan poukazuje na tu ženu. Ale co vám na té fotce chybí? Jo, takhle. To je dobře, dobrá, dobrý podnět. Víc žen nebo chtějí dostat do politiky jenom jednu ženu. To je pravda. Kdy, proč tam je jenom jedna ženská, když tam mají dejme zelenou ženám? Proč jich tam není víc? Proč tam potom není napsaný dejme zelenou ženě? To by bylo víc osobní. Ale máte přesně pravdu a správně odpověděl. Tomáš Slezák, Vítek M, Vítek M taky, uh, Petr Záruba, Daniela Černá. Gratuluju. Já jsem věděl, že tady mám prostě inteligentní fanoušky. Vím to. Proto se vás ptám, jinak by se nás netal. Kdo to sakra je? <laughs> je to, to je brutální. Oni tam nedají jméno, to, je to nejdůležitější. To oni vlastně jdou i hned proti tomu sloganu. Dejme zelenou ženám je obecný pojem. A dají tam ženu a ne, nesosobní to, takže je to vlastně jenom, takže ji vlastně nedali zelenou. Oni jí nedali tu šanci, aby byla teda vidět, aby prorazila, aby si někdo zapamatoval jméno. Oni tu šanci. Ten, kdo hlásá, dejme někomu šanci, tak ani nespřístupní ne tomu člověku jeho jméno, aby, aby měl vůbec šanci. To vůbec nedává smysl. Kdo to dělal pro Boha? E, to se nad tím. Hoši, jak dlouho to tady recenzuju? 21 minut. Za 21 minut. A to pozor. Ten banner řešíme dvě minuty. Jo? Díl jsme tady řešili něco jiného. Dvě minuty řeším banner a hned mi na tom přijdou divný a zeptám se do chatu a během několika sekund to všichni víte, co tam chybí. A ty strany si nedokážou, kolik tam mají kristepane lidi. A to, tohle je strana založená v roce, já nevím, 89 nebo... Od kdy jsou zelení? Od 90. let. A, a mají málo lidí, jakože nikoho to nenapadlo o zelených, jo. No. Další věc, jo. O nás. A je tady... Pilár textu. Hmm. Pěkný. Ale vedení strany, že by tady už něco bylo. Eh. Tak a tady se možná dozvíme a je to ta samá ženská? Magdana Davis Co to? Starostka. Michal Berg. Půlumluvčí mladých zelených členka vedení Evropské mladých zelených A mají to jako co? Na Twitteru, jo? Oni jedou jenom na Twitteru, jo? Takhle, jo? Mm. A proč tady ten nemá Twitter? Tak jako, Magdalena má Twitter, Berg má a Gimplová. Ha! <laughs> Gimplová! ha! <laughs> Dovedu si představit, čím procházela celý život, když diktovala někomu jméno. A kolikrát to musela opravit, i když jim to hláskovala. Uh, ten nemá, nemá, taky nemá, taky nemá, co to je? Přišel z lesa, ne? Někde. Hoši, to jsem byl jednou uh, takhle, ten přišel od Pirátů, ne? Zas. Co to je? Jo, tak to jsem byl teďka jednou se podělal do jednoho obchodu s mysliveckýma potřebama, jo, přátelé. Přijdu tam, jsem tam sám. Borec hned. Co si budete přát? A já jsem udělal jeden krok do té prodejny a už, už na mě. Co si budete přát? <laughs> říkám. Ne, já se jenom tady chci podívat. A myslím si, že tam budou nějaký prostě třeba brutální odznaky nebo tak, a že bych něco pořídil na koženou bundu. Nevím nějakého jelena prostě, jak skáče prostě z hory a borcí na něho se snaží ho sestřelit. No, uh, nic takového si nenašel a našel jsem na přesně takovýhle svetr v, několik, v několika provedeních. To je totiž nějaký myslivecký svetr, tady to. Nebo to je Pink and Kloppenburg? No to je jedno. Republiková rada. To je ale moc hezká tabulka. Jo, hlavně tam, prosím vás, nedávejte v té tabulce ty uh, uh, ohraničení, jo, ten border, aby jsme se náhodou na tom zorientovali, jo. To, to by bylo samozřejmě proti zeleným, jo. Šetříme papírem a šetříme grafikou, jo, to taky, jo. Neníčíme lesy a šetříme počítačovou grafikou. Nicméně ten web. Mám musím, přátelé, říct, že se mi celkem líbí. Jako je, si je tady samozřejmě miliarda chyb, jo. Zárovnání fotky, prostě jaký, jaký, si tady uzurpování toho místa, ale zase na druhou stranu. Každá fotka má stejný formát. To je zase OK, jo. Takže tady vybíhá do boku ten text. Mm, mm. A mm. Hmm. to, že tady každý má napsaný něco v jiných délkách, jo, hmm. tady jenom v podstatě jako uh, mi to připomíná uh, piráty starosty, jak jsme řešili jejich videa řekněte v třech nebo pěti slovech, jací jste jo, a tady máš prostě pět slov Zdeňka Perglová je profesí manažerka <laughs> Děkujeme, Zdenko. A manažerka čeho? Psího útulku nebo e, nadnárodní společnosti? Nebo to si mám nějak e, domyslet? A opět, jo, když to srovnáme s Petrem. Petr Klobočník je zastupitel města Litvínov. Zcela konkrétní popisek. A sociální pracovník ve vyloučených lokalitách. To je prezentace. Ale ne, my jsme zelení. My dáváme zelenou ženám. Zdeňka Perglová je profesí manažerka. Dejte, prosím vás, někdo zelenou ženám, jo? Uh, já teda pořád důmám nad tím, co to znamená v podání zelených. Ta zelená ženám, jo? Dokonce i ten, i ten kulích. <laughs> to je kulíšek. Je napsal Leo. Člen předsednictva je ředitel střediska ekologické výchovy a místopředseda předseda vědecké rady NSDAP. Teda KRNAP. Hoší. To je. To je popis. Přesně víš, co dělá. To je aspoň popisek. Ne. Dejte zelenou ženám. Zdeňka je manažerka. <laughs> Proč se obtěžovali tam opakovat to jméno? Já bych dal. Zdeňka je manažerka. A nebo jenom. Manažerka. No tam taky nemusí nic napsat, že? To má úplně stejnou hodnotu. Ale pozor, možná Anna Gimplová, je bývalá spolumluvčí mladých zelených a členka vedení evropských mladých zelených. Přátelé, já nevím. Je to lichotící, když napíšete, že někdo je bývalý něco? Co to je spolumluvčí? <laughs> to je za profesí. To je jako, že spolu asistentka nebo to je polomanažerka, nebo to je jako bývalá uh, nově a nově zrušená nebo bývalá současná současně nově zrušená bývalá stálá a současně nově zrušená spolumluvčí mladých zelených <laughs> já tomu nerozumím prostě jako proč to má takový negativní jako proč já si nedám třeba na web, že jsem bývalý zaměstnanec v IBMku a novodobý marketingový konzultant. To je nápad. Já si tam dám, že jsem bývalý rapper. Nebo že jsem bývalý zahrádkář. Já nevím co. Jo, prostě to je, Jo, mimochodem, tohle jsem chtěl už smazat, ale dobře, mám to tam ještě. <laughs> Dneska mě na to upozornil klient na konzultaci. Prý, ty tam máš takové, takové heslo, to je dobrý. ty jo, já jsem to zapomněl, já jsem to tam chtěl dát na jeden den. Nevadí. Michal Berg, členem vedení Evropské zelené zastupitel města, se tím. Uh. Prosím vás, můžete mi říct, co Michal Berg dělal dříve, aby jsme tam případně připsali, že byl bývalý něco? Já se ho najdu na LinkedInu. Pokud se mi to podaří, teda. Freelance consultant. Tak jdeme na zelený. People. Takhle mimochodem se hledají lidi, jo? když hledáte někoho z nějaké firmy, tak si najdete tu firmu na LinkedInu a pak kliknete na People a zjistíte, že tam nikoho nenajdete, ale nevadí. Co to je? Jo. No, dobře. Magdalena Davis. Přidejte se k zeleným. <laughs> Tady mi úplně chybí, proč. Klikni. Central Bohemian, Miníšek nad brdy spolupředsedkyně. Hej, co to mají za pozice? Spoluasistentka, spolupředsedkyně. Dokonce tam mají i spolu... Mluvčí. Můžete dát, prosím vás, nějakého pasáčka k ovčáčkovi, aby byl jeho spolumluvčí. Spolumluvčí můžu být prosím vás nějaký spolukonzultant. Chce někdo se mnou založit něco, že by jsme byli spolukonzultanti. Jo? Je mi hlava nebere prostě. <laughs> tak. Starostka senior zoologist. A je to ukončený v roce 2013. No tak je to zoologistka. Takže ano, Magdalena Davies je starostkou střeho... Ne, špatně. Bývalá zoologistka seniorka je staro... Tak. Proč tam nemá, že bývalá... Že... Dříve pracovala v zoologické zahradě. Dnes je starostkou českého... Střel... To by vypadalo krásně. To by bylo zelená ženám. Dejte jí zelenou kartu. Next! Hej, tohle je prostě... Oni jsou... Ah. To je prostě... Ah. Jako... Jako já neříkám, jo, že každý tohle, jo. Ale... Hoší, strop. Ondřej, vítej. Na ten banner šlo kliknout. Na ten banner šlo, šlo kliknout. Ale to je náhoda. Oni mají zelení 2021 CZ. A teďka si typněte, budou mít třeba zelení, a kdy budou volby zase za 4 roky? Budou, mout, budou mít třeba zelení 2025 už za, zaregistrovaný? <ršený> <rk> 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 Prosím vás, nikdo to neregistrujte, oni by pak brečeli. Tak jo. <rk> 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 jako mě to vždycky napadne, říkám si, ty, když tam mají teda rok, tak asi přemýšlí dopředu, ne? Tak asi bych si zaregistroval všechny ty domény na všechny ty roky aby mi to někdo nevyčmajzl, že třeba takhle jako je to dobrý docela jako urolo. <laughs> Nemají to. Dobře no, tak, tak, mají tady nějaký special web na to. OK. Dejme zelenou ženám. Méně kalorických změn, ne klimatických změn, více rovností. Jak toho dosáhnout? Prosím vás, uzavřený gesta, jo jako ruce v bok. To si může dneska dovolit maximálně kdokoliv na plagátu od Remaxu. Jo. <laughs> Vy to neskoušejte. Ve vlastním podnikání se zkuste vyhnout uzavřeným gestům. To je takový jako... Glamour foto. Glamour. Nevím, no. Jako je to takový, ano, je to samozřejmě příznačné, uh, teď opět jako jab, zelená jablíčka tu mám připravená, takže to je prostě dneska stream. Přesně zde i s rekvizitou, jo, se správnou rekvizitou. Zakousni se do kysel, jabl, jablka a uh, sleduj stranu uh, spolu, spolu asistentek a spolu političek. Milujeme, když se řeší to podstatné. Milujeme, když se řeší to podstatné. Mě tady jenom trošku zaráží jedna věc. Kdo vybral uh, ten, ten fond na, jako k tomu logu, jo? Oni mají logo, který mají dělaný prostě uh, takovým Bold, log, bold fontem a, a hodil tam prostě vysoký písmo. Vysoký, úzký písmo, který snad vypadá jak symbol. Ne, je to League Gothic, jasně. To je přesně to písmo, který neznám. Jo? <laughs> Co to tam mají za náhražků? Proč tam teda mají Anderson Grotesk, když ho nemají prostě uh, na tom <laughs> v Cyrilice. <laughs> tak jsme se usmáli. Proč mají na H4 Anderson Grotesk, když ho nemají prostě optimalizovaný na ty? Ale moment, možná, možná jim křivdím a nemají to jenom na tu phone wave. Jo, beru zpět. Beru zpět. Mají ho v jiné, takže takže to dělají dobře, že tam nedávají všechny tlouští písma, ale jenom na ty, který reálně na tom webu využívají. Ok, ok, tohle beru. A vlastně to neberu, takže, to, takže opět si musím vysmát, protože tam nemají český znaky. Když se řeší, nemají tam dlouhý i v tom. <laughs> ale opět, jo, někdo by mohl říct, ale Fipe, to už řešíš jako fakt detaily. Já vím, ale jako... Dobrý, kdybych neřešil takový detaily, tak tady nemusíme sedět, jo? ale web je o detailech. Jako když něco někde nesedí a něco někde je blbě jako to, uvidíme, jestli k tomu dostaneme. Že něco nepůjde přečíst. Protože... Tady zase League Gothic. A ta H5, ta je v h 5 A oni to ani nikde nepoužívají snad. Oni to tam mají předepsaný, ale nepoužívají to reálně na tom webu jako nadpisy. Naše lídrině. Lexend Deka. Jehoši, to mě připomíná, to je nějaký random generátor. To je prostě jste tam nasázeli, jak chtěli, ne? ty, ty fonty. Tak počka, tak to jim tady jdu teda zkontrolovat. Co tady všechno použijete za fonty? Lexend Deka, League Gothic, Lexend Deca. Lex Deca, dobrý, League Gothic, dobře, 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 máte štěstí, máte štěstí, dobrý, mají to dobře. Používají dva fonty, Potřebujeme řešit změny klimatu, nicméně, jo, pozor. Toto by mohlo být dobrý. Tože to není dobrý, to je věc druhá. V čem to není dobrý, by se někdo zeptal. No není to dobrý hlavně v tom, že tady narvaný na vlevo až, tady se tísní v černým boxu, když jsou zelení. Růžovou nevím, proč používají, ty té zelené. Jako nevím, jestli je komplementární barva, jako až tak. Jako proč. Jako neříkám, že to neladí, ale je to takový divný. Uh, a dají to, ale zarovnají to úplně jako to narvou to, jak kdyby tam bylo přilepený prostě vo, jako nějakým kanagonem, jo. Takže prostě ideálně dáme to tak, jak to má být a Margin left my auto, jo, ha, nevím ani proč, takže tam dáme 10 pixelů, máme tam více, jo. Když už bych tam dal 50, teď je tam mám 52 pixelů zleva. Jo. Oka, jako je to malý detail, ale udělá to hodně. Jo? Před, po. Před, po. Je to malý zásah do toho, ale udělá to fakt strašně moc. Jo? Než to takhle jako šudlat někde okraj, prostě jak kdyby tam byla přilepená rýna, po které teče voda, prostě ne. Jo? Nějaká taková okrajová záležitost, která tě jako na baráku tak nezajímá. Jo? Tak to dáme na kraj. Že jo? Ne, Prostě musí to být jako vidět, že jo. Barvoslepý ty tlačítka ani neuvidí. Tak jako asi necílí na barvoslepý voliče. <laughs> Pondělí. Je to láká, já chci taky mít doménu zelení a rok. <h Bohý nuclear> Jsou blázní, jako. Víš, jak to je. Pozor, ale může to být teoreticky takhle. Jdeme si to zkontrolovat. Zelení. Já nevím, budou, kdy budou další volby. Je to tak? Je to za čtyři roky? Sorry, že se v tom neorientuju, ale 2025 bych řekl. Zelení. Poslední volby byly 2017, takže 18, 19, 20, 20. Jo, čtyři roky. Tak zelení 2025, ne, bych koupil. Je to volný. Oni ne nepůjdou do voleb za, za, čtyři roky? Asi půjdou, ne? Proč to nemají už dávno koupený, kdy to stojí dvě kila ročně? Registruj zelení 2025 a přesměruj to k sobě na stránku s nabídkou, že jim uděláš pořádný web. <laughs> Tak to je strop? No je hotovo. To je hotovo. Musíme proskoumat tady uh, trans, ty nasraný um, ty pítle, tohle je dobře přehnal. Um, tady, oni to nemají. Ale kdo to má? Kdo ještě používá tohle? SPD? Nepoužívá to SPD? SPD.cz nový volební klip. E, v e, několik anketních otázek, poprosím o krátké reakce. Mm -hmm. e, schodek rozpočtu na konci roku 2022. Jaká je pro vás nejvyšší míra? Tak e, dneska ho vláda navrhuje kolem 370-380 miliard. Já myslím, že realita může být i v této covidové krizi ekonomické. Může být... No... Uh, zvláštní. Proklikl jsem se na nový volební klip. SPD. <laughs> A bylo tam tohle. Přidej se k nám, program lidé. Program, že by? Ne. Tak nějaký ten banér. Aha, volby 2021. Tady to je. Tak schválně, jestli mě to přesměruje na nějakou doménu. Ne. Dělají to správně. Využívají svoji vlastní doménu a dělají to jako stránku. Takhle bych to udělal taky u sebe. Já bych vůbec neregistroval domény na to nějaký jiný domény. Ale zelení jdou tou cestou, prostě, že si dělají landing stránky a myslí si, že to jako nikoho nenapadne. Já myslím, že samozřejmě by to někoho napadnout mohlo. Jo? A pak o to samozřejmě přijdou, jo? to jsou blázni. Nebo můžu o to přijít? Prostě <laughs> vlastně to je. Jak to dosáhnout? Tak jak to dosáhnout? Jo, to jsem přesně čekal, že to zajede jenom sem. Toto se mi jako ale celkem líbí, jo? že mají prostě krátký ten perex a jde to dobře přečíst. To, jako nebývá, jo? to je nebývalé. Potřebujeme řešit změny klimatu, podporu pro rodiny, bydlení a další problémy, které dopadají ve větší míře na ženy. Co? Otázka z je zelení CZ volné? Nechápu. Zelení CZ určitě volné není, teď to je jejich doména, teď jsme na ní byli. Tak a to půjde lépe, když nastane konec pánského klubu v politice? Moment, moment. Potřebujeme řešit změny klimatu, podporu rodiny, bydlení a další problémy které dopadají ve větší míře na ženy. Pojďme si to trošku rozebrat. A je škoda, že jako není den, protože já bych zvedl telefon a zavolal jim a zeptal si jich na to. A mají tady telefonní číslo. Oni tady mají telefonní číslo. Ty vole. Já bych se jich mohl na to zeptat, víš co? Jak dopadají, a můj, můj, dotaz by byl, jak dopadá změna klimatu ve větší míře na ženy oproti mužům? Jako jak? Když má být globální oteplování, nebo je, to znamená, že je větší vedro, ne? A žensky obvykle, když začne být trošku zímenka, tak začnou i hned topit. Jo, což chlap má posunutý, normálně na to byly statistiky nějaký. Když jsem o tom slyšel i v rádiu, <laughs> takže to musí být pravda. A chlap má posunutou, posunutý vnímání tepla, jakoby, že je víc chladnokrevný chlap. Jo, asi to je způsobený tím, že máme větší jako postavu, že ženky, jsou drobnější, takže jim je dřív zima. Jo? Takže když ženská začne v autě přitápět, tak chlap prostě jako je nervózní, že ne, stlumíme to prostě. Musíme si koupit auto s dvoufázovou, dvousektorovou klimatizací. Jo? ale jako je to pravda, takže spíš bych řekl, že změny klimatu pak, když jsou jako oteplování planety, tak mají ve větší míře vliv spíš na muže, naopak, než na ženy. Ženy jsou v pohodě, když začne být trochu víc vedro. Chlap zdechne. <laughs> Naopak, když je trochu víc zima, tak ženská odpadá. Prostě začne ležet na chodníku. Konec. Zavolejte někdo sanitku, prosím vás. Nebohé ženě. Opět se to stalo. Začalo být prostě o dva stupně míň. Jo? Začnou chodit v kožichách prostě, jo? jakmile padne prostě na, na 10 stupňů. A chlap jde prostě v, Vlacláčech a, a Bosky. Podpora rodiny. To se týká víc jako ženy, jo. Ve větší míře to má dopad na ženy, jo. Podpora rodiny. Jo, takhle. Dnešní rodina je vlastně uh, single matka. No, to je prostě, bohužel. Takže to má vlastně větší dopad na že... Dobrý, tady tohle jim nechám. Jdeme dál. Bydlení a další problémy. Má ve větší míře dopad na ženy, jo. Bydlení. Naše nedostupné bydlení včera. <laughs> Myslím si, že nemá větší dopad na ženy. <laughs> Myslím, že to má dopad úplně na všechny. Bez pohla... Bez... Takhle. Cena nemovitosti nerozlišuje pohlaví, bych řekl. Zelená je barva naše uctívejme zelenáče. Je pondělí ty nebyl od začátku. Oni mají zelení 2021, protože se rozhodli pro landing stránku, ale mají oficiální web zelení a na tohle jsem se dostal pro klikem z jejich hlavní stránky. Tak vysvětlení jenom. Zřejmě myslí samoživitelky. No, jasný. Uf, uf. A to půjde lépe, pokud nastane konec pánského klubu v politice. Hoši, to je zase... Oh. To bolí normálně. Tyhle argumenty bolí. Uh. Přátelé, slyšeli jste někdy termín uh diskriminace, Ale taková ta opačná diskriminace, často se tomu říká pozitivní diskriminace, je vlastně vy um, skupinu lidí, kteří jsou takzvaně diskriminováni s nějakou záminkou, kterou si samozřejmě najdete nějak, tak uh, jsou naopak vyvyšováni nebo se o jejich práva bojuje uh, nadměrně, uh, vlastně bez nějakého racionálního důvodu místo toho, aby se jakoby bojovalo o práva všech bez ohledu pohlaví. Jo, tak se z nějakého důvodu se si zasedneme na jedno pohlaví a na to, a to druhý začneme oproti tomu porovnávat, že to není v pořádku, my jsme utlačovaní, ale vlastně není tam jako důvod. A měli, mělo by se v podstatě, pokud jsou nějaké blbý podmínky, by se to mělo řešit jako bez ohledu na to pohlaví. Aby to bylo pro všechny. A v momentě, kdy začneme poukazat, on je muž, takže? A vlastně demonizujeme nějakou skupinu lidí jenom na základě jejich pohlaví, tak je to vlastně to stejné jako prostě rasismu za cokoliv jiného. Protože vlastně bez nějakého logického proskoumání, co konkrétně ti lidi dělají, že jsou teda znevýhodnění, a bez konkrétního proskoumání, co ty lidi, kteří jsou na té druhé straně, dělají, že jsou teda zvýhodnění, a jenom tam hodíš ten průsečík, že on je muž, on je žena a tím to tak, takhle to prostě je. Přitom to tak není. To tak nemůže být. Prostě <laughs> blbost. A, a, tím, že vůbec, vůbec jako si dají do věty, že něco půjde líp, pokud nastane konec pánského klubu v politice. Takže, na druhu, takže já mám to pochopit tak, že se všem bude dařit líp, když bude v politice dámský klub, jo? Tak přátelé, dávám hlasovat. Co chcete v politice? pánský klub nebo dámský klub? Hlasujte nyní. Hlasovací přístroje najdete pod sedačkou. Právě probíhá hlasování. Ještě chvilku počkáme, jestli se výsledky nezmění. Přátelé, tady máte výsledky. Udělal jsem nezávislý, hlasování, nezaujatý. A všichni chcete pánský klub v politice. Dámy, jenom 24% hlasují. 28. 72% muži. To prostě jenom ani ne třetina lidí hlasuje pro ty ženy. Většina, dvě třetiny a víc, hlasují pro muže. Jo? Uh, a teď vám řeknu proč. Odpověď je zcela jasná. Na můj channel chodí menší procento žen. Protože můj channel je zaměřený na nějaký vzdělávání, je to i komedy channel, snažím se to pro vás dělat zábavný, samozřejmě chápu, že tady jste, jako nemůžete jenom vzdělávat, to by tady padali nudou a měl bych tady čtyři lidi. A ale chodí strašně málo žen. Ale proč? Protože chlapi se zajímají o rozvoj sebe, zajímají se o marketing, zajímají se o biznisový témata a chtějí růst. A jsou draví, jsou těživí a chceme od života víc. V tom se od, od žen, od některých žen, samozřejmě znám i ženský, kteří jdou stejnou cestou jako Muž, jak kdyby, jo. A to taky není úplně správný. Já teďka neříkám, že to je lepší nebo horší. Já říkám to, co je nám vlastní. Jako každý chlap chce dosáhnout v životě nějakého profesního prostě nebo takhle. Jež, Maria, teďka, než, než něco řeknu, tak se musím chytat. Neberte mě úplně za slovo. Jo, řeknu to takhle. Neříkám, že každý chlap, ale většina chlapů. Je nám to vlastní chceme prorazit, chceme zaopatřit, chceme zdroje, chceme toho mít, jako chceme dosáhnout, chceme být lepší, jo? že my jsme zaměřeni na výkon. Jo? Výkon. To znamená, že už od, od pralesa jsme potřebovali nějak, nějaké lepší zbraně, pastí na zvířata, toto chytnout je, uh, chytnout, prostě zabít, prostě přinést uh, té ženě, ta ho uvařila, jo, Třeba, nebo něco, A vlastně ty role byly rozděleny. Dneska je to trošku postavený na hlavu, protože ta žena jako má pocit, že ona potřebuje taky jako dělat nějaký výkon. A, te, a jako ten výkon jako docela, když to na to přijde, tak to, toho výkonu je až moc, jo? co by pak musela dělat žena, jo? což by neměla až tak jako být zaměřená na tyhle jako aspekty, až tak, jako muž, Uh, vždyť tvoje oslovení fanoušku je hoší. No však, jasně. Hoší, protože je tady 90% mužů. Moment. Však se jdem podívat, jaký tady jsou statistiky. Mrknu si do statistik. Statistiky ze SF, jo. A já jasně vidím, že věkově jsme tady 25 až 34 let nejvíc, muži, je tady 75 mužů a 25 žen. To přesně ta statistika teďka ukázala taky. Jo, mě, můj channel, sleduje dvojnásobek lidí, co mě neodebírají, než ti, co mě odebírají. Takže přátelé, to, že mě tady sleduje 18 tisíc, to jsem tady dělal uh, před dvěma měsícama tady tu statistiku. Tak já jsem tenkrát měl 17 900, teď už mám přes 18 tisíc. A aktuální počet neodběratelů, kteří mě chodí sledovat, je 43 tisíc. Takže já mám dohromady 61 tisíc sledujících. Jo, to jsou reální data. Já mám 61 tisíc sledující. Já jsem youtuber se 60 tisíc sledujícíma. To jste možná nevěděli, že si řeknete, hm, Filip na to maká už 6. šestým rokem a má tady jenom 18 tisíc. To jsou youtuberi, kteří mají větší odběratele. Ale já tady mám prostě hodně odběratelů, takže jako, bacha na mě! Jo? Tak... <laughs> Udělala by tady takovouhle přednášku jako ženská? Že by takhle byla zaměřena na výkon jako já? No určitě ne! Leší. <laughs> <Haží>. Ženy! <laughs> Mně tohle přijde úplně fakt uh, strašně negativistický. Je to prostě ukažte, co umíte, jako. Tak ukaž, co umíš, jo? Ukaž, co umíš. Teď já se taky nikam nedostanu, dokud neukážu, co umím. Nikdo mě nikde nezaměstná, dokud neukážu, jak jsem prospěšnej. Jako to není vůbec otázka mužů a žen. Já vám, já vám garantuju, že prostě žen je potřeba v marketingu a všude na pozicích, jako, jako, jako sůl je jich tam potřeba. Když všichni chlapí, a hlavně ajťáci, kolik je tady dneska ajťáckých firm? Hodně. Kolik je v nich žen? Málo. Když to přeženu tak jedna na 40 lidí? Já jsem dělal fajbemku, já vím, o čem mluvím. A my bychom to uvítali. Jenomže ženský se do takových pozic nehrnou. Oni tam nechcou být. Oni chcou dělat. Sociální služby. Byla ve školce. Nebo uh, zahrádkářství. OK, když je soukromnice, tak by si dala docela jako i vydělala, ale jsou prostě takové profese, jo, zdravotnictví, jo, zase na druhou stranu, pokud děláš sama na sebe veterinářku, zdravím Anet. jo, tak tam je to v pohodě, ale jako, to není problém pohlaví, to je problém osobní volby, my ty žensky si můžou vybrat, je nikdo nenutí dělat tyhle práce, nikdo ti nedrží u hlavy bouchačku, že ty budeš na téhle pozici, kde nemáš šanci si moc vydělat. Ne, oni to chcou dělat. To není problém žen a mužů. To je problém inteligence těch lidí. To je problém nějakého jako nějaké osobní odpovědnosti. Jo, že mám svěřený nějaké úkol, jestli to teda se schopen dotáhnout do konce, a se to. A to neznamená, co mám v gatích za pohlaví. To mi v tom moc nepomůže. Takže asi tak nějak bych to viděl. Jsem se musel trošku tady vyjádřit. Vy, vy, obrousit hrany svého názoru, protože tady to vždycky od jak živá provokovalo. Taková kravina prostě. Jo. Já znám spoustu podnikatele, kteří jsou super výkonní a předčí jako většinu jako mužů, kteří by byli na jejich místě. Já znám spoustu mužů, kteří jsou super výkonní, a přečí spoustu žen, které by byly na jejich místě. Proč chybí 20 tisíc míst ve školkách? Tak to vám odpovím hned, protože moje kamarádka pracuje ve školce. Uh... V mateřských školách, dě dětských skupinách či mikrovesli v Česku chybí zhruba 20 000 míst pro děti do tří let. <laughs> to vám řeknu hned. Protože jednak <hým> stát dělá brutální regulaci na to, jak ta školka má vypadat. Tam je prostě takový fatality jako. Procentuální proudění světla z oken do té místnosti během dne. To je oh. to, je, to, je, to je ještě nic, jo? To je, a to kolik tam mají. A druhá věc je, jak ty školky jsou vůbec schopny zaplatit ty tý... ženský, který tam jako pracují. Kdy tam někdo už skoro nechce dělat. Péči v těchto zařízeních se tak nedaří zi... zajistit třem z deseti dětí. No ano, tady ale to se musí změnit. Jo, dobrý. Asi to nebude problém převyšující poptávky nad nabídkou. Asi to bude problém někde jinde, jako třeba podmínek v té práci. Jako například kámoška mi už kolikrát říkala, že že už by se tam na to vykašlala, když tam chodí rodiče a to dítě jako je třeba jako nějak, že, že, se tam jako pokadí, jako že má průjem a ty rodiče to vyčítají těm asistentkám, že jakoby co, proč je nějak jinak to, nebo co jim tam dávali a tak. A je to by chyba jejich. Přitom to není jejich chyba. Prostě jako zbytečný stres. Zbytečný stres. Za kolik tam mají dvacku? To prostě jako Milujeme oprav, opravdovou podporu rodiny. To se musí změnit, ale není tady tlačítko jak. Ajajaj, aj, aj. když teda chcete něco prezentovat, ukáž, třeba to je tady, chceme od, odstraňovat nerovnosti a vytvořit rodinu dostatečnou podporu. Jak? Zejména v podobě garance míst ve školkách. Aha, v podobě garance míst ve školkách nebo podporou zkrácených úvazků. Garance míst ve školkách. Teď jak to chápat? Garance míst ve školce, jakože já budu mít garantované místo ve školce pro své dítě. A nebo nějaká ženská udovění a to asi takhle to první, no. garantovaný místo ve školce? Co když nebudu chtít ani tu školku, což když budu chtít nějaký jiný, nějakou jinou školku? Jak to bude řešený? Jakoby jako ta svobodná volba dát, dítě do, jaké, do, školky dle mýho výběru. Nebo to bude nějaký poukáz? Hele, bude, můžete mít jako maximálně jedno dítě, máte jenom jednu, jeden tady uh, lístek. <laughs> garantovaný garance míst ve školkách. Nevím. Matky musí mít možnosti v mnohem lépe skloubit mateřství s prací. Takže tím chcou říct, že vlastně jim nevadí, když matka, která má se starat o to dítě a vychovávat ho, tam nebude pro něho a bude tam někdo jiný, náhradník a ona bude pracovat. Takhle to má jako uh, vypadat, jo? Nebo jak, jako, co tím chcou? Jo, protože každý argument má jako tu druhou stranu mince. Oni chcou bojovat, aby měli matky možnost skloubit materství s prací. To, jako, co to znamená? že budou mít uh, uh, provoz ve školkách od nevidím do nevidím, nebo jak to jako mám pochopit? Ve školkách je zastoupení, že 94% píšou na platy CZ. <laughs> Tady to vidíš. A prostě kolik tam mají, že? Tam mají tak 20. A to je ještě hodně. Jako to, nebo, nebo možná, jako čistýho nevím, čistýho třeba 18. Moment, napíšu té kamarádce. Já si přímo zeptám. Ať to máme, ať to máme hned tu informaci přesnou. Tak se zeptáme. Dobrý den Filipovi a všem ostatním. Čau. Ah. Odcům zase chceme umožnit zapojovat se do otcovství. Tak ukáž, jak to budete dělat. Dostupná péče, jo, prosím vás, můžete to dát jako boldem, aby to nešlo už vůbec přečíst. Dostupná péče a tady je zajímavý, že to umí zarovnat. A na té hlavní straně ne. Dostupná péče o děti rovné příležitosti pro ženy jsou nejlepší podporou rodiny. Ale oni mají rovné příležitosti. Ženy snad mají nerovné příležitosti. Oši to, uh, nevím, dneska to je fakt těžký. Dneska to je tady fakt řehole. Kde mají ženský dneska nerovný příležitosti, prosím vás, oproti mužům? Můžete mi to někdo sdělit do chatu aspoň, nebo jestli to někdo víte. Já, já teda ne, nemůžu přijít jako na nic. Jako nerovný pří... Jako, jak si to představit, jako žena, nevím, že neuzvedne třeba jako... You are watching. Mm, nevím, neuzvedne kladivo, nebo nevím. Garance místa ve školce pro děti od dvou let. Je to garance místa, to je krásný, to je, to je takový hezký, jo, ale ono to má taky ty dopady, jo, jakože garance a teďka. No jo, těch dětí už je tolik, že jaksi. Uh, mm, ale my máme, oni mají garanci, no tak hold, tady budeme muset uh, asi rozšířit budovu, jo, protože tady všichni, jo, hlavně u těch paneláků, podle mě se budou rušit normálně školky v blízkosti paneláků. Takhle, v blízkosti paneláku, kde se staví nový byty. Protože jakmile se postaví nový byty, přijdou tam nový rodiny, založují si rodiny, tak bude v ještě těch děcek třeba třikrát tolik. A ta školka nebohá, která tam má prostě jenom tři místnosti, tak hold bude muset zainvestovat do stavby a přikoupit další místnosti a zaměstnat ještě víc lidí. Protože tam budou přichodit lidi, co mají garantované místa ve školce pro děti. Chápete to? Takže prostě... A, a když, když to nepůjde, no tak hold, prostě tady ta školka se musí zrušit, protože vy tady nepřijímáte ze zákona garantované místa. No a to je kalibrované jenom na 100 dětí, že? Tak to máte problém. Protože tady při, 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 přišlo dalších 100 lidí s garantovanými listkami pro to svoje dítě, jak to chcete řešit. <laughs> Chápeš, to no všechno má dopad. Vyšší a flexibilnější rodičovská. Vyšší, jo? A flexibilnější. Víte, jak tohle zase dopadne? Lidi z toho začnou dělat biznis. Jo, a můžeme už rovnou vědět, kdo z toho dělá biznis. Tady včera. Kdo solí jedno dítě za druhým a chodí pro přidavky. A teďka to bude ještě vyšší a flexibilnější. Takže ten typ lidí, kteří tohle zneužívají, tak zajásají. Proč si myslíte, že dneska je tolik ženských na seznamce po třicíce A nemají děti protože čekají na rytíře na bílém koni, který má uh, soukromý ostrov, uh, kde hnedka po prvním rande tam poletí u triskáčem, ona si vezme s jenom všechny své věci do dvou kufrů a tam bude žít pohádkový život. To jsou přesně modely, na které ty ženský čekají tak dlouho a nezakládají rodiny. Druhý důvod, ženská má dneska příležitosti, kariérní, mnohem jinde než dřív, mnohem lepší příležitosti. Takže ty ženský prostě, pokud jsou jako schopní, jo, teďka nemluvím o všech, pokud jsou schopní, tak ta ženská nemá potřebu zakládat rodinu nějak brzo. Ona prostě jako, ona se, ona chce třeba cestovat, nebo chce třeba, já nevím, něco ještě dokázat v práci, nebo prostě něco takového. To má čas, to má čas, Proto nemají moc dětí a proto ani není moc jako index dítěte na rodinu jako počet dětí, a teďka, teďka se omlouvám, nemám tu statistiku. Ale myslím si, že jsme o hodně níž, než třeba Turecko, nebo Albánie. Nebo podobné země, kde třeba počet dětí v rodině je úplně někde jinde, než tady, jo. Podpora zkráceným No a z toho důvodu my pro nás není, jako já si myslím, že česká rodina, která má jedno, max dvě dítě, nemůže slyšet, jako, jako že to není takový hit, jako že bude vyšší rodičovská. Ale ty rodiny, které plánují mít pět, osm dětí, no tak toto je biznis. Toto je biznis. Ale nebudou prachy. Jo, tak OK, tak uděláme tento rok taky děcko. Víš jak, a budou prachy zas. A už ti jedou dva, dvě rodičovské. Třetí rok uděláš další a už ti jedou tři rodičovské. Já nevím, rodičovská je na kolik, na tři roky. Ale to je flexibilní, že to nějak na rok to může být i na, dva, na tři. Nevím, nevyznám se v tom, ale prostě jakmile se začne zvyšovat rodičovská, je dost možný, že z toho začne někdo dělat biznis. Já neříkám, že začne, ale k čemu to jako tak, jo, každá věc má i tu druhou stránku. Může to být taky tak i tak. Uh, Obvykle to vede ke společnosti a rodiček od dětství a pak se na to tolik nezaměřují a najdou si něco jiného, ale také nikdy neužívá o práci například ve školce. Já také nikdy neuvažoval o práci například ve školce. No jasně, Vojtěchu, to je právě. Ve školkách je zastoupení žen 90, jo. Jmený přesně model rolí, který je dětem vštěpovaný od dětství, svým způsobem přirozený až na výjimky, tady to lámání přes kolenu na sílu nevím. Právě, jako oni se snaží narovnat něco, co je přirozený. Prostě ten, uh, ta společnost má nějaký přirozený vývoj a, najednou, a někdo se podívá a najednou si řekne, On má víc peněz. A je to muž. To je prostě. To se musí zastavit. Přitom, kdyby bylo, bylo to vnímání té společnosti jako, že to je nějaký celek, kde prostě jsou i muži, i ženy, a prostě muži vydělávají víc, jak ženy. A kdyby se tohle jenom jako vzalo, hol to tak je, protože muž je třeba víc jako zaměřený na výkon než žena, tečka a žensky se nemusí cítit ublížený, že ale my chceme být taky jako víc zaměřený na výkon, my chceme být jako ti muži, že ne, nejste jako muži, ale prostě při zelení a ne, my tady přicházíme nějaké jako nadnárodní soudce a budeme tady narovnávat všechny vztahy a všichni mají rovné podmínky. Ale oni mají rovné podmínky. Oni si můžou totiž vybrat. Jo? Ještě jsem neviděl žádnou firmu, že by odmítla Uh, někoho na pozici kvůli tomu, že je nějaký pohlaví. Jo, jako... Dobře, je v erotických službách, ale... <laughs> Ukažte mi jednu IT firmu, která by neuvítala inteligentní ženu do svých řád. Ale samozřejmě říkám inteligentní, protože ta musí splňovat nějaké jako schopnosti, to stejný musí splňovat i muž, jako, ale chápete to? Já si myslím, že všichni by velice uvítali. Co k tomu říct, jako? Řekl bych tomu závěrem to, že pokud, má, pokud je méně žen v nějakých oblastech, nebo je tam nějaká taková záležitost, pak to znamená, že ty ženy se nechtějí vzdělávat v tom, obecně a proto nemají na to ty schopnosti a proto je nikdo nezaměstná. Ale není to o tom, že mají nějaký pohlaví. Takže bych to vůbec nebral jako, že se to rozděluje na pohlaví, ale že to je osobní volba toho člověka, jestli chce někde prorazit nebo ne. No, tak, to by bylo za mě vše. To je za mě vše. Um, je 22 hodin. Přemýšlím, co s váma. Je vás tady 40 lidí, 20 lajků, to jste se moc neukázali, teda na 40 lidí.